Zdar a sílu. Zdar. Tady to máme to s muzikou. Jsme odbočili a hned to šlo dolů. No dolů to šlo až teď, ale už to řvalo. Já mám za sebou trénink VO Max, takže dneska nějaký delší výjezd jenom v aerobní zóně, nějaký kopec, diva chtěla do hor. Mám prázdniny. Mám prázdniny, takže když chce do hor, když má prázdniny, tak se jezdí do hor, takže jedeme Ramzová, plán je Ramzová, Přemyslov, Černohorský sedlo. Uvidíme, co ještě po trase změníme. Takže žádný dlouhý kecání a pak na závěr, na konci videa vám řekneme, co máme za překvápko. Nebo naznačíme to překvápko aspoň. Jo? Čau. Čau. Nekonečný příběh tady s tím pendolinem. To je, kdyby to stalo někde na Hlaváku v Praze, jo. Zvedni to už. To možný. Jako my tady stojíme, fakt nekecám, tak 10 minut, ty brďa. Tak jsme na pomezí. Čekám na Ivu. Jsem si to vydupl. Mělo být dneska krásně. Asi bude, ale je strašně větrno zase. Tady prostě opravdu platí ty dvě roční období. Zima nebo kurevská zima. Vstupáme na Ramzovou. Je to masakr dneska. Výchor tak 30-40. Provoz. Jak neby tady dávali zlatý cíhle zadarmo. Porivy jsou takové, že se to nedá udržet v ruce. Normálně tady letíš 70. Teď to prostě nejde, jo. Jsme v Brané. Při sjezdu vůbec nejde zapnout kamera, to vůbec já nemůžu pustit rodla, bych se zabil. 12% stojka Dolosin, nových teda, jak říká můj souzet Lozán. Stopačka na Přemyslov, jdeme 800 metrů nadmořská. Tady mezi těma stromama už je ty porivy příjemnější. No ale labužo to není dneska, no, nedá se nic dělat.
Přemyslov. Jsme v Koutech, jdeme na kafe. Vidíte, že tady je místo podle těch. Půlka pici, jedna kofola. Jediný, kdo se usmívá, je Iva. Že se najedla. A červenohorské sedlo před námi. Připadám si jak na D1. Naše záchrana, studánka, jako vždycky. Tady tam má vždycky vodu. A i v těch větších vedrech. Nazdar, holka. To je kopec, co? To jsme na začátku. Tady to sedlo je jeden podle mě z nejkrásnějších stoupání na Jesenicku. Je to takový 6-8% táhlý v jednom směru, tady od čumperka 10 kiláků nebo kolik tak nějak. Jako mám to strašně rád a jezdím ho rád. Negativum toho jsou ti motorkáři, ale tady ti, co jsou nad tím dneska, jsou v pohodě. Tady se vždycky sejde taková partička a oni to schválně kolem tebe klopí, až je to nebezpečný. 12. vratka, ještě myslím 9 nebo kolik, ale to je i s tím, co je dolů. No, jestli to tak dělají, tyhle. Mají takhle depo. A vole se stojí za šití benga. A stojí tam v autě a to je všechno. My jsme jeli právě na šumperk. Aha. A to nám foukalo jenom do huby, no. No doufám. Tak co? Máme kolik? 1400 z korona. Nastoupaný, tři, ne. 1330. A jedeme teď ze sedla dolů. Už tady
tady co lítá 60, 70, tak teď brzdím. Teď nás to málem zhodilo. To jsou v nárazech snad tak, tak 50 kiláků vítr, tyjo. Filipovice. Dívej se, jak se tam narve, dívej. Za každou cenu tam musí být s tím autem. Tak jsem se počkat na Ivču trošku. Už motáme, kolikátej? 76. kilometr. No, dneska to bude kilčo jak vyšitý. Iva bude mi po dlouhé době stovku. Že? Co? Nemyslím, vím. 100% přes 100. Cítíš se dobře? Tady šlapem takzvaný Supikovický kopec. Máme právě 78 km 1390 nastoupáno. Jedeme dál. Máme bočák. Já to nemůžu udržet v rukách, to kolo, se bojím, že mě to podfoukne. Velké Kunětice. Tady ta křižovatka rovno. Znamená, teďkom, jak přejedu, teď jsou v Polsku. A teď jsou v Česku. Základně. Tady je buď to nějaká akce, nebo tady dávají něco zadarmo. Nebo je to tak, jak všude. Že je úplně všude celý jeseníky narvaný. Tak já ty šutry se mě nechce, ty vole. Ale musím říct, že opravdu silniční páště už vydrží ledasco. Ani to nechceme vidět, co se stalo. Vidím. To je většinou. Tady k tomu nejdeš daleko na těch sjezdech. Takže my se na to neradí díváme. Máme to tam. Dali jsme si kilo, stovku dneska přesto. Pojalo se to jako takový celodenní vytrvalost. V to větru to bylo hodně chaotický. Chtěl jet v nějakých vatech, nešlo to, zasnutil to nahoru. Chtěl jsem je v nízkých tepech, šup, zase 175. Takový, no zvláštní, no ale dobrý. Všechno se počítá. Teď čekám na Ivu tady v kopci, která se tady zjeví, tady z toho. Nebude to tak dlouho trvat, ona jede dobře, je vidět, už se rozjíždí. Nebo už je rozjetá taková, chtěla právě tady tohleto absolvovat, chtěla si to dát. Takže Ramzová, Přemyslov, Kouty, chyběly tam dlouhý stráně, ale to dáme příště. A do toho ještě to sedlo a pak jsme jeli ještě tady dolů a na Supikovice a Červená voda a Černá voda. A tady ty rychleby, takže ještě počkáme na Ivanku. Co nám poví, každopádně díky za like, za odběr, jedeme dál a jak jsem slíbil, počkáme na to Ivanku, ona nám to všechno poví. Tak Ivča už dorazila, vypadá jakože... No, čau děcka, je teda 98 km na budíku. No, takže my chceme napráskat, co nás čeká v příštím týdnu, pro co jsme se rozhodli, že v Čechách v podstatě nic není, že?
tam kolem nás jako není nic jako. A jinak je všechno, nevím, vůbec jsme to nesledovali a každopádně červenec nechceme. Červenec je takový mrtvější, no. Vždycky byl, vždycky ten červenec je takovej prázdninovej. A my taky potřebujeme voraz tady od toho, co jsme teď prožívali tady celý tady to období špatný pro nás a takže? Takže jedeme do Itálie. Pro velký úspěch si to dáme po třetí závod. Dolomity Superbike Marathon. Ale tentokrát jinak. A tentokrát jinak jsme se domluvili s Boriskem, že pojedeme spolu jako kategorie pro dva. Luj a Lej se to jmenuje, nebo Lej a Luj, nebo tak nějak. Lej a Hnuj. Nějak on a ona prostě jedeme spolu a chceme si tam projet i tu Selerundu a prostě ty Dolomity si tak nějak omrknout. Je to samozřejmě zase tam kolem té oblasti UNESCO Trizínem, že jo? No, ale ta Selerunda je kolem té Marmolády, to je ta nejvyšší, ten nejvyšší vrchol. To je jakože trošku hodinu a půl cesty od tam, no. Tak prostě se chceme zase víc podívat do těch Dolomit, že oni jsou obrovský. To je tak jako na rok, abys to tam objel všechno. Tak snad z toho něco bude a bude se to líbit. My budem dělat videa, no. Tak, no. Takže se máte na co těšit. Takže jedeme kategorii Luj a Lej. Takže díky za odběr, za like a čau.